7 milionů v roce 2015, 10 milionů v roce 2016. Jihomoravský kraj i letos pokračuje v podpoře domácí hospicové péče, kterou pilotně jako první kraj v republice vyzkoušel už loni. Reaguje tak na zvýšený zájem lidí o umírání doma. Projekt domácí hospicové péče se týká pacientů, kterých už lékaři ukončili klasickou léčbu a na řadě je tzv. Léčba bolesti těsně před dožitím. Většině klientů domácí hospicové péče je mezi 70 až 75 lety a mají diagnostikovanou rakovinu. Ty rodiny, které to vlastně si prožili, tak jsou velmi spokojené vlastně s tím, že ten pacient mohl až skutečně do toho poslední chvíle zůstat v tom domácím ošetřováním a umřít v tom kruhu své rodiny. Na Jižní Moravě běží pilotní projekt domácí hospicové péče 8 měsíců. Doteď fungovala jen omezeně a bez přispění kraje. Služba, kterou mají na starosti oblastní charity, využilo doposud 546 klientů. To mobilní hospicová péče je vždycky důležitý, aby bylo to zázemí v té rodině. Vždycky musí v té rodině být někdo, kdo 24 hodin převezme tu péči od toho pacienta. My přijíždíme k tomu pacientovi každý den, zjišťujeme jeho zdravotní stav, upravujeme medikaci, ve dne v noci můžou zavolat, buď to jim poradíme po telefonu, anebo se přijde i sestra s lékařem, vyřeší tu situaci, která toho pacienta nejvíc teďka trápí. Na místě je tak nejenom lékař, zdravotní sestra, ale třeba i psycholog nebo duchovní. Jihomoravský kraj programem domácí hospicové péče reaguje na zvýšený zájem lidí o umírání doma a proto pilotní program podpoří navýšením dotace z loňských 7 na letošních 10 milionů korun. My jsme přesvědčeni o tom, že člověk má mít právo i na důstojný konec svého života. Samozřejmě do budoucna chceme, aby se takový program rozvinul na celém území státu, nejenom na Jižní Moravě, a chceme společným tlakem s ostatními kraji na ministerstvo zdravotnictví a na všeobecnou zdravotní pojišťovnu docílit stavu, kdy řešení hospicové péče, včetně té domácí nebo chcete-li mobilní hospicové péče, tak bude daleko více než dnes financovat stát. Financování domácí péče z veřejného pojištění už úspěšně funguje v několika evropských zemích, například v Německu nebo Rakousku.